Trápí vás praskliny na patách? Pojďme na to krok za krokem. Řekneme si pár tipů a rad, jak se jich zbavit. Po koupeli vždy osušte chodidla do sucha, i mezi prsty. Každý den namažte krémem s ureou. Noste kvalitní ponožky, bavlněné, bambusové nebo merino. Dobře odvádějí pot a zabraňují tak množení plísní a bakterií. 2krát týdně dopřejte nohám 10minutovou vodní lázeň se změkčovačem. Pak jemně obrušte s tvrdlou kůži rašplí nebo pemzou. Žádné žiletky, ty by mohly problém zhoršit. Znovu důkladně osušte. A nakonec vyhlaďte pilníkem, který má hrubší a jemnější stranu. A tady bruste různými směry, aby se praskliny neprohlubovaly. Opět použijte krém s ureou. Přes den volte pohodlné boty a správné stélky nebo vložky do bot, které sedí vašemu chodidlu. Večer před spaním znovu namažte chodidla krémem s ureou. Na větší praskliny můžete nanést vrstvu vazelíny a přelepit náplastí. Klíč je pravidelnost. Výsledkem budou hezčí paty, krok po kroku, den po dni.